Ahoj, je 7. února 2022 a toto je pátý díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák, ale dělám na tom. Dneska jsem se zastavil v coworkingu s celkem slušným kafem, který mu se říká Starbucks. Aktualizoval jsem svůj server, životopis, který už asi nebude potřebovat. Našel jsem firmu, která prodává USB hub na 4 USB-C, takže už asi nic nebude bránit mít slušný kvalitní mikrofon a kameru. A taky objednal hromadu kafe, aby bylo z čeho vyrábět kód. Povedlo se navštívit Pražskou správu sociálního zabezpečení, dát si hodinku kvalitního promořování kvůli 5-minutovému dotazu, kam mám platit cca 2800 korun. Ale zase to byla unikátní příležitost přečíst si kousek tematické knížky o vyjednávání, ale čeho se na nás dopouštějí ve prospěch většího zisku. Odpoledne jsem zašel do svojí oblíbené čajovny a sotva jsem si sednul ke konvičce Pueru. Hned se mi před očima usela rámcová představa o tom, jak by měly vypadat moje webové stránky. Zítra mě hned z rána čeká dentální hygiena, ale pak už se musím přinutit sednout a sázet špičatý závorky pěkně do řádku. Včera se taky podařilo poprvé v životě spáchat čungofleky a dneska je dorazit. Teda nebyly to fleky, byly to vrtule, bylo v tom kukuřice, navrch kulinářská kyselá okurka, ale upřímně za mě 5 z 5 kočárků na mém bazaru, značka Manča si čvachtal. Když jsem začínal svoji korporátní kariéru, musel jsem hodně přemýšlet, co dát do životopisu, když nebylo kde brát. Teď po 15 letech musím zase kroutit mozek a vybrat, co z toho tam můžu dát. A evidentně vaření to nebude. Protože, jak se říká, příliš mnoho kapsiček, krtečková smrt není úplně rozumný nabízet všechny svoje znalosti a zkušenosti. Protože i když na sebe jednotlivá témata navazují a vzájemně se doplňují, je zbytečné někomu z jiné branže předkládat jednotlivé niance oboru, zvlášť když ho zajímá jenom výsledné téma. A pokud by ho téma opravdu zajímalo, může se zeptat. Ostatně umět se zeptat je asi nejlepší dar, který pro sebe můžete udělat. Tak se mějte líp a ahoj.